Tak já vás zdravím u prvního mého videa. Já jsem tak rozmýšlel, o čem bych měl točit. Nebo vlastně nějaké hry, nebo to, a napadlo mě, že mnozí z vás ještě nevědou, jak točit videa, jakože takové, tak bych vám to chtěl nějak vysvětlit v podobě takového menšího tutoriálu. Bude to krátký tutoriál, protože na to budeme potřebovat jenom jednoduchý program. To je ten program. Odkaz na stáhnutí naleznete pod videem. Nemělo by to být ani nic složitého. Tak. Nainstalujete si tam češtinu. A to bude asi tak vše. Nainstalovat předpokládám, že si program mít každý tvor. Tak. Po nainstalování a stáhnutí si ho v plochu. A poté si program rozklikněte. Nevím, protože mi to načítáte, kde mi tím dlouho. No, dobrá. Tak se mi to teda zapojilo. Ne. Řešíme to tady u toho, ne. A vyskočí nám takové okno a my u něj děláme ne. Ne. Tak znova. Klikal jsem jenom jednou, mě to máte nějaký takový rozbitý. Dělej. Tak. My u něj dáme ne. Žádné aktualizace nepotřebujeme. Pak nám vyskočí toto okno a to všechno nám bude skákat pořád. A my opět to jenom zavřeme. Upozorňuji, že přes tento program, tedy aspoň nevím, jestli to lze, ale nejde přes to videa upravovat. Tak, tady máme, klikneme na Screen Record. A tady si vybereme mikrofon, to, co tady mám já, jo. Mikrofon, a to je ta verze Smart Audio HD. Pak hlavní hlasitost. Tady si vybereme vlastně složku, do které chceme video. Vybereme, až si to. A tady si můžeme vybrat například, že start zpoždění je po 5 vteřinách, to znamená po startu se to zapne za 5 vteřin, anebo zastav po třeba 5 minutách, že na 5 minutách se to samo vypne. Po té době, až si to tady všechno nastavíme, tak klikneme na vybrat plochu a vlastně si označíme plochu, kterou chceme natáčet. Třeba také malý okýnko, takováhle okno. Jo? Tak to je asi tak všechno. Pak klikneme na chvíličku Start a budeme natáčet. A po konci natáčení klikneme jenom na tlačítko Stop, jako to teď udělám na konci videa. Doufám, že se vám video líbilo a pomohl jsem nějakým, co ještě natáčet neumím. A u dalšího videa bychom si mohli vymyslet nějakou soutěž, protože... A nebo pište do komentářů, co byste chtěli tak za nápad na video. Jo, tak s pozdravem, ahoj.